Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Tuhle větu jsem zase dlouho neřekl, čímž naznačuju, že ta moje pravidelnost není taková, jak jsem si myslel, že bude, ale tak prostě léto je léto. Když se oteplí, jsou koncerty, které byly i letos, což jsem strašně rád, i přes to všechno, tak prostě čas na tuhle YouTubeovou tvorbu není takovej, ale potom samozřejmě se ochladí, koncerty nejsou a já jsem zpátky na YouTube. Ne, ale tentokrát tady proto mám dobrý důvod a to je tohle. Já jsem si koncem října řekl, že si pořídím nějaký levný analog. Tenhle stál kolem tisícovky, nějaký obyčejný. Důvod byl ten, že se zkusím začít dívat na svět kolem sebe skrz objektiv trošku jinýma očima. A to byl ten hlavní důvod a další důvod byl ten, že mně se prostě líbí to tajemství, ten adrenalin toho focení na ten analog, že to není jako telefon, kterým prostě vyfotíte fotku, okamžitě to upravíte, hodíte to na Instagram a je vyřízeno. Já vlastně už ani nevím, co jsem za poslední měsíc vyfotil. Vlastně jsem to zapomněl. To je jedna věc. A druhá věc je, že moje podmínka hlavní byla ta, že si ten film chci zkusit i sám vyvolat, abych to měl prostě jako whole package, celý balíček. A to je adrenalin o to víc, protože nevím, jestli se to povede. Takže za prvý nevím, co už jsem nafotil. Chci si vždycky každý měsíc udělat takovou jako vzpomínkovou galerii analogových fotek. A nevím ani, jestli dopadnou, jestli se mi je podaří vyvolat, ale to si právě dneska tady zkusíme. Fotil jsem celý měsíc, dneska je konec listopadu, mám tady jeden film nafocený, tady uvnitř je druhej. A uvidíme, jak to dopadne. Všechny věci tady na to mám. Jo, mimochodem, fotil jsem na černobílej film. To protože vyvolat černobílej film je mnohem jednodušší než barevnej. Na to si ještě netroufám, ale časem. A taky protože já jsem našel na internetu, že existuje tady ta chemikálie, která je právě na vyvolávání černobílých filmů a mělo by to být ultra jednoduchý. Je to všechno v jednom, takže menší pravděpodobnost, že to podělám. Tak uvidíme. Teď budu teda zasnout, to vy neuvidíte, protože samozřejmě namotat to tam musím vetně, jinak o ten film přijdu. To už se mi taky málem stalo. Tak uvidíme, jdu to tam namotat a pak nám vědět. Tak, oba dva filmy na cívkách mám úspěšně uvnitř. Doufám, že jsem to udělal správně. Myslím si, že jo. Ono se to nezdá. Já jsem si to trénoval hodněkrát na světle, to tam navíjet. A přivádám to strašně jednoduchý, že to děláte na světle, ale pak jak je tma, jak na to člověk není zvyklý, tak to fakt se není. Tak uvidíme. Já teď půjdu vypláchnout ten kanistr samotný teplou vodou, aby se zahřál. A potom musím ještě zahřát samotnou tu chemii. Měla by mít podle tady návodu nějakých 27 stupňů, aby to ten proces vyvolání jako takovej trval co nejkratší dobu. 3 minuty by to mělo trvat. Takže to budu zahřát, vypláchnout a pak jsem zpátky. Takže ohřáto. Vypláchnu to. A pustíme se do toho. Tak, by mělo být v pohodě. Najdeme na to. Stopky, start, 3 minuty. A teď tímhle pohybem by se ta chemikálie měla dostat všude, kam má. A tohle teď pojedu 3 minuty. Posledních 10 vteřin. Tak jo, můžu to pomalu odšpuntovat. Co je na téhle chemii právě skvělý, je to, že se dá použít až 16krát podle infa na obalu. Takže to mám na 16 měsíců. Jestli každý měsíc si budu dělat takhle vzpomínky, tak mi to vystačí dlouho. Tak a teď teda přijde ta fáze, kdy tu půjdu ještě jednou vypláchnout vodou pořádně, aby veškerá ta chemie, co tam zůstala, abych jí smyl. A až to poctivě pořádně vypláchnu, tak přijde ta chvilka pravdy, kdy se ukáže, jestli se mi to povedlo nebo ne.
Tak jo, vypláchnu to a teď přijde ten moment. Tak. Tak se ukaž. Něco tam je. Něco tam je. Ty bláho. Yes, yes. Díky bohu. To je vlastně ten důvod, proč jsem se na to těšil. Na tenhle ten moment, kdy na konci měsíce se to pokusím vyvolat a ukáže si, jestli se mi to povedlo nebo ne. No tak se uvidí. Uvidí se, až to oskenuju. To je teď další důležitý krok. Budu to dělat trošku punkovějc, protože nemám žádný strašně drahý skener, kterým se to normálně dělá. Ale to udělám až zítra. To bude další krok. Teď si dám o toho pauzu. Teď jsem hlavně šťastný, že jsem to vyvolal. Zítra si to naskenuju. Tak jo, jsem zpátky, máme další den, pro vás je to jedna vteřina střihu, pro mě to je několik hodin vymýšlení tohohle mýho punkovýho DIY setupu. Jak už jsem říkal, nemám profi skener, se kterým by to bylo jednodušší a pravděpodobně i kvalitnější ten výsledek. Já to budu dělat způsobem, který je taky dosá běžnej, a to, že to budu jednoduše fotit. Mám k tomu jediný dvě jako profi věci, které jsem si na to pořídil, jinak to je všechno jakoby DIY. Ty dvě věci jsou tenhle panel světelný, kde se dá měnit intenzita toho světla, a potom tahle destička, která slouží k tomu, aby se tam do toho ten film napnul, aby nebyl zohejbaný, prohnutý, protože když to fotíte, tak to musí být opravdu rovný, aby to všechno bylo rovnoměrně zaostřený a nedělalo to na okrajích na plechu. No a aby to bylo právě rovný, tak další věc, co tady mám, je vodováha, která není žádná special, prostě obyč vodováha, abych jednoduše vyrovnal ten foťák tak, aby to bylo rovně na všechny strany a opravdu ta fotka byla co nejlepší. Já jsem si tady předpřipravil všechny ty negativy, které budu chtít fotit. Je tam už výběr těch fotek, který chci použít. A ještě předtím, než to vyfotím, tak vždycky je potřeba to zbavit prachu, protože to je ta věc, která tam bude nejvíc dělat bordel, protože samozřejmě je to smítko prachu, na první pohled nevidíte, ale když to vyfotíte a je to opravdu zvětšený, tak z malého smítka je takhle obří smítko, který máte přes celou fotku. Takže klasický fukar, který používám na čištění objektivu, foťáku, tak ten teď použiju na tohle. Všechny ty fotky jsem si naimportoval do počítače a teď jsem strávil nějaký čas tím, že jsem udělal ještě jednou takovou čistku, protože ne všechno bylo úplně použitelné. Pak jsem samozřejmě udělal světelné korekce, ořezy a jsem celkem spokojený s tím, jak to dopadlo. Takhle mohlo to dopadnout hůř. Samozřejmě je to poprvé, co jsem vyvolával vlastní film a poprvé, co jsem ho skenoval, takže tohle je potřeba brát v potaz, ale když tohle v potaz vezmu, tak jsem s tím spokojený. Teď už jenom se můžete pokochat mým listopadovým výběrem a sledujte můj Instagram, kam budu každý měsíc dávat další výběry z toho předchozího měsíce. Tak jo, doufám, že jste si tohle video užili, že to třeba pro někoho bylo i poučný a nápomocný, pokud třeba taky jako se chystáte fotit analog a sami si to vyvolávat. Tak jo, díky, že jste se dívali, budu se těšit u dalšího videa, dřív než za půl roku. A mějte se skvěle. Čau.